nejvyššího městského pohledu. Zajímavá podívá na závěr závodního dne tady v Kralovickém dvoře, kde do finále postoupilo, nebo představilo finál na konec 9 dvojic, 8 bezchybných, jedna jediná předesla etiket, jedné chyby, tedy 4 trestné body. Nicméně, páté město dnes tady před Olis vybojovala dvojice reprezentující jezdeckou stáj Schneider, Verdiges a Jan Štětina. Závěrečného čestného kola, který vrcholí závodní rámci zimního jezdeckého.